Čus lidi, já Vedr u GTA tam tady s Ganjabongem. Čus. A tady jsme na Treze. Doufám, že nevypadnu. Jo, já jsem vyhrál! Ty jsi vyhrál 5 milionů. Jako já ne, jo. Jo! Hej, ty dělá. Šlapi ti po autu. Hej, já jsem fakt vyhrál, jo. Jo. Já si dej to okno. Ale natáčíš to vůbec? Jo! Jo, natáčím. Lok? Jo, dobrý, mám 5 milionů, no. Mám trochu víc? Já mám v bance. Hej, jak si opravil, hej. Napiš Takže- Wi-Fi.